For example, our essence breathes us a certain way. Například, jak nás esence vyživuje. When we make a statement that is not the will of our essence, it will change the way it breathes us. Pokud učiníme nějaké prohlášení, které není v souladu s naší esencí, změní se způsob, jakým nás vyživuje. When we make a statement that is the will of our essence, again, it will change the way it breathes us differently. A stejně tak, pokud učiníme prohlášení, které je v souladu s naší esencí, opět se něco změní. So with this technique, you don't have to change the rhythm of your breath. You're just going to watch the breath and see what it does when you make different statements. A všechno se to týká dechu, takže pokud budete činit různá prohlášení, jenom zjišťujte, jak se mění váš dech, jak se mění přirozeně, neměňte ho sami. So in order to feel the difference in the body and the way the essence is breathing, you will do two things. Že abyste zjistili, jak se mění váš dech a jak se mění to, jak s vámi esence dýchá, uděláme dvě věci. Firstly, I want you to think about something in your life that is simple, that you know is an absolute lie, but you're going to chant it as if it's truth. Nejdřív myslete na něco, o čem víte, že je to naprostá lež, ale řekněte to tak, jako kdyby to byla pravda. For example, if I chanted over and over, my body really loves meat, that's a big lie. Že pokud bych si opakovala, že moje tělo má rádo maso, je to opravdu velká lež. I've been a vegetarian for nearly most of my life. Jsem vegetariánkou v podstatě celý svůj život. Before living on prana. Now my body loves prana for food. Předtím, než jsem přišla na pránu, teď má moje tělo rádo pránu. So think of something simple that you know is a lie and you're going to chant it as if it's a truth and just see what the breath does. Takže myslete na něco, co je opravdu lež, opakujte si to v mysli a sledujte, co vaše tělo na to. And then we're going to find something very, very simple for you that you know is 100% true. Like if I said I really love my grandchildren, that's a truth. A pak najdeme něco, co je pro vás zase naprostá pravda. Například, když já řeknu, že miluji svá vnoučata, to je úplná pravda. And as I chant that over and over, that truth, again, my rhythm of my breath will change. A jak si to budu opakovat, opět rytmus mého dechu se změní. So let's close our eyes for a moment. Takže prosím, zavřete oči na chvíli. Again, we're just going to watch the natural rhythm of the breath. A jenom sledujte přirozený rytmus dechu. We start with thinking of something simple. A začneme přemýšlet nad něčím jednoduchým, that you know is a lie. O čem víte, že je to lež. We're going to chant it over and over as if it's truth. And watch the breath. Budeme to opakovat dokola a dokola, jako kdyby to byla pravda, a sledovat dech. Just sensing what happens in your body when you chant this lie as if it's a truth. Jenom se zkuste nacítit, co vaše tělo dělá, když si opakujete lži. And then when you're ready, you chant, think of something that's very simple that is a truth for you, chant it over and over and see what the breath does. A pak, když se cítíte připraveni, začněte myslet na něco jednoduchého, co je pro vás 100% pravda, zase si to opakujte a vnímejte, co dělá dech. When you can sense the difference, just open your eyes. A když cítíte ten rozdíl, otevřete oči. I know, of course, that many of you need more time to play with this, and you can do that at home.
určitě mnoho z vás potřebuje víc času, abyste si s tím trochu pohráli a můžete to zkusit doma. But how many of you found when you chanted your lie as if it was the truth, that it felt as if the breath went up here and everything closed in inside? Kolik z vás si všimlo, že když jste si opakovali lež, že se vám dech zúžil a byl jakoby jenom nahoře? How many of you found that? Kolik z vás to zjistilo? It's a very common response. To je velmi častá How reakce. many of you found when you chanted your truth that it felt as if the breath dropped right down and everything opened up inside of you? A kolik z vás cítilo, že když jste si opakovali pravdu, dech se vám prohloubil a všechno se otevřelo? Yeah. So simple, isn't it? To je tak jednoduché, že? How many others here felt a change in your heartbeat? Kolik z vás cítilo změnu v rytmu srdce? Yeah? It's a less common response. To je trochu méně časté. Again, your body may be different like mine. Vaše tělo může být jiné, než je to moje. When I was first given this technique, I didn't like it. Když mi poprvé sdělili tuto techniku, neměla jsem ji ráda. I didn't use it. A nepoužívala jsem. Because my body didn't get the usual reaction. Protože moje tělo nereagovalo běžně. For me, when I make a statement that is not true for my essence, all my attention goes to my nose like Pinocchio telling a lie. Protože já, když si opakuji lež, veškerá moje pozornost se obrací ke špičce mého nosu, tak jako když Pinocchio lhal. And when I make a statement that's a truth for my essence, it's like a baby kicking me in my stomach. A když si opakuji pravdu, je to pocit stejný, jako když mě kope dítě v břiše. So we mention that for those who may not yet have got a reaction. A to jenom zmiňuji pro ty, kteří měli jinou reakci. But the point is, your essence will change the way it breathes you, and there will be a different body reaction according to if what you're stating is the truth for your essence or not. Ale důležité je uvědomit si, že vaše esence změní rytmus vašeho dechu a změní reakci vašeho těla podle toho, jestli říkáte něco, co je v souladu s esencí, nebo naopak není. A few weeks ago I was in Germany and I borrowed a friend's car and she had a GPS but I can't read German. Před pár týdny jsem byla v Německu, půjčila jsem si auto, měla jsem tam GPSku, ale já neumím německy. And not all the towns have good signs in Germany. Všechny města v Německu jsou dobře označená. I needed to go to a particular town. Musela jsem se dostat do jednoho městečka. I couldn't work the GPS. Nebyla jsem schopná fungovat s But GPS. I thought that's okay. I have my internal GPS. A říkala jsem si, to je v pořádku, mám vnitřní GPS. So I came to a T section of a crossroads. Přijela jsem na T-čkovou křižovatku. I sensed intuitively that I needed to go left. A intuitivně jsem cítila, že mám jít doleva. But I wasn't sure. Ale nebyla jsem si jistá. So I just made the statement with the name of the town left. A takže jsem prohlásila jméno toho města a řekla jsem doleva. Straight away, kick, kick. A okamžitě jsem cítila kopání. Easy, isn't it? To je jednoduché. Took a second. Bylo to ta vteřina. I didn't have to go into deep theta brainwave patterns of meditation. Nemusela jsem se ponořit do hlubokých vln téta. Because my essence could show me very, very quickly. Protože esence se mnou komunikovala velmi rychle. A few years ago I was in Russia. Před pár lety jsem byla v Rusku. And this businessman came up to me and gave me big hugs, lots of kisses. A přišel ke mně obchodník a objímal mě a líbal. He said, thank you, thank you, thank you. A pořád mi děkoval. I said, what for? A říkám, za co? He said, well, you know, last time you were here, naposledy, když jsi tady byla, you gave me this breath test technique. Dostal jsem tady tu techniku testování dechu. So I can always know the will of my essence. Takže teď vždy znám vůli své esence. He said, I went back into my business and I taught it to all of my employees. Vrátil jsem se do firmy a naučil jsem to všechny své zaměstnance. None of them were allowed to make a business decision unless their essence said yes. Žádný z nich nesměl udělat žádné obchodní rozhodnutí, pokud to nebylo v souladu s jejich esencí. He said, even though there's been the global financial crisis, my company has made so much money. A přestože jsme ve světové ekonomické krizi, moje firma opravdu vydělává. He said, all we do is follow the will of essence. Jediné, co děláme, je sledujeme vůli naší esence. The company is so abundant. A ta
společnost je v takové hojnosti. That's nice, isn't it? Hezké, víte? Good way to run a company. Dobrý způsob, jak řídit podnik. Okay. Similarly, you can use this technique in many other ways. Tuhle techniku také můžete použít různým jiným způsobem. For example, maybe somebody has bought my book and they love it. Třeba si někdo koupí moji knihu a moc se jim líbí. We have 35 books in 18 languages. Máme 35 knih vydaných v 18 jazycích. But maybe somebody comes up to you and say, oh, I love this book, you should read it. A někdo k vám přijde a řekne, já zbožňuji tuhle knihu, přečti si. You make the statement, uděláte prohlášení. it is beneficial for me to read this book. Je pro mě přínosem, abych si ji přečetla. But the breath goes, ale dech se vám úplně zaškrtí. and you can say to that person, well, thank you, but no thank you. A můžete tomu člověku říct děkuji, ale nechci. You've just saved a few euros of maybe buying the book, and you've also saved maybe a day of your time of not reading it. Právě jste ušetřili několik euro, které za knihu nezaplatíte, a také třeba den vašeho času. Or somebody says you should go to this seminar. A někdo vám říká, měl bys jít na seminář. You just make the statement, it is for my highest good to go. If the breath goes, then no, it's not. A vy se zase zkusíte říct, je to v mém nejvyšším zájmu, abych šel, a když se vám zaškrtí dech, není. Maybe you meet an amazing man or woman. Nebo se potkáte s úžasnou ženou nebo mužem. Maybe these two meet at this seminar. Možná tady ty dva se setkali na semináři. And maybe in the break he said, would you like to go out for coffee? A možná se v pauze on zeptá, jestli ona chce jít na kafe. She makes a statement, it is for my highest good to spend time with this man. A zase ona se zeptá, jestli je to pro mé nejvyšší dobro strávit čas s tímto mužem. Maybe the breath goes right down. A možná se dech uvolní. She can simply say that would be nice. A může říct určitě ráda. Maybe the breath goes. A možná se dech zaškrtí. And she can simply say no thank you. A může říct ne, děkuji. Isn't it easy? Je to jednoduché. Yeah, very simple technique. To je opravdu jednoduchá technika. So we invite you to share this with people. Takže sdílejte tuto techniku, posílejte ji dál. Teenagers love it. Teenageři ji zbožňují. Because often in teenage time life can be a bit confusing. Protože v tomhle období je život často hodně matoucí. And so it's a good technique to get good, clear answers, guidance from your essence. A tohle je dobrá technika, jak získat jasné vedení od vlastní esence. So that's one simple technique. Tady máte jednu jednoduchou techniku. Did you enjoy that? Užili jste si ji? Yeah. You never need psychics again. Nepotřebujete vědnu. Okay? You don't have to go to a clairvoyant or a psychic. You can just make a statement, see what your essence says. Nemusíte chodit k žádným vědmám, kartářkám, prostě jenom to prohlásíte a uvidíte, co na to esence. Okay, the next technique I like, and this is the one we're going to start to get a lot of information about you. A další technika, kterou mám ráda, a tady získáme mnoho informací o vás. And once we've used this technique and got information about you, then we'll take a little break. A jakmile projdeme touto technikou a zjistíme něco o vás, dáme si pauzu. And as was shared before, when we come back from the break, we're happy to answer questions and then do a meditation to complete. But right now, I want to get more information about you from your essence. A jak jsme už říkali, potom bude prostor na otázky a dáme si meditaci, ale teď zrovna bych chtěla od vaší esence získat informace o vás. This is a technique that was given to me by the Australian Aboriginals. Tuto techniku jsem získala od australských aboriginců. Did you like this music we were playing when you came in? Líbila se vám hudba, která hrála, když jste přicházeli? Did it feel good for your heart? Cítili jste ji hezky, byla hezká pro vás? This is a man called Gurramal. He's an Australian Aboriginal and he's singing in the Aboriginal language. Je to muž, který se jmenuje Gurramal a je to aboriginec slepý a zpívá v tom původním jazyce. And again, it's music sung with great heart. A jeho hudba má velké srdce. In my country, our Aboriginal people have lived in harmony before white people came for 40,000-60,000 years. Než přišli bílí do Austrálie, aboriginci tam žili 40-50 tisíc let v naprosté harmonii. Completely aligned to Mother Earth. Naprosto spojení s Matkou Zemí. Never causing any problems with Mother Earth. S Matkou Zemí není zázrak žádný problém. And this is part of the game with living purely on prana. A to je také součást žití čistě z prány.
we become dependent on the divine resource within us. Pokud začneme vlastně získávat pouze z božského zdroje uvnitř nás, which means we are less dependent on resources of Mother Earth. Znamená to, že závisíme mnohem méně na zdrojích Matky Země. We become givers, not takers. A stanou se z nás ti, kdo dávají, ne ti, co berou. Because we gain freedom of choice regarding how we want to be nourished from what source. Protože získáme svobodu volby v tom, jak chceme být vyživováni a z jakého zdroje. So with this technique we'll find out your prana percentage and find out how much you can safely unhook today from your dependence on the world's food resources. A tato technika vám umožní zjistit, z jakého procenta že jste schopni žít na práně a z jakého procenta se tedy můžete osvobodit od toho, jak jste vyživováni dnes. Imagine if people in the West could safely eat half the amount they're currently eating. Všichni lidé na západě by mohli naprosto bezpečně jíst polovinu toho, co jedí teď. What impact would that have on our environment? Jaký by to asi mělo dopad na naše životní prostředí? We're not talking about not eating. Nemluvíme o nejezení. That's very extreme still for many people. To je pro mnoho lidí ještě stále přílišný extrém. But what if you could safely reduce your diet by up to 50%, maybe more? Ale co kdybyste mohli bezpečně snížit příjem potravy o 50%, možná více? Even less elimination. Možná ještě méně. Less sewage. A možná less excrement, less okay. You eat less, then there's less there. Samozřejmě by se také snížilo množství odpadů. What a difference that would make. To by také byl velký rozdíl. Just less sewage. Prostě jenom méně odpadů. So this technique with the Aboriginals is very simple. A tady ta technika Aboriginců je velmi jednoduchá. They say great spirit is everywhere. Říkají, že velký duch je všudy přítomný. Including within me. Někteří lidé tomu říkají vesmírná životní energie, někteří tomu říkají prána, někteří tomu říkají Bůh. But the indigenous call it great spirit. Ale Aboriginci to nazývají velkým duchem. And so they say great spirit. A proto říkají velký that duch, is within me. který tlí ve mně. I want you to use my body as a pendulum. Chtěl bych používat své tělo jako kyvadlo. Move me forward for yes answer. Pohni se mnou dopředu, pokud je odpověď ano. Backwards for no answer. A dozadu, pokud je odpověď ne. Very simple technique. Jednoduchá technika. So we're going to test this technique with you by asking a silly question first to see how your body responds, and then we're going to get some real information. Takže to zkusíme otestovat na nějaké opravdu jednoduché otázce, abyste viděli, jak se vám tělo hýbe, a potom budeme dál. So let's stand up. Prosím, postavte se. And women, if you have really high heels on, keep your shoes on. A dámy, které mají vysoké podpatky, prosím, zujte se. But everybody, we need to get our body in good shape. Ale potřebujeme se všichni se protřepeme. You want your body to be nice and loose, like a tree that can sway in a breeze. Musíme tělo uvolnit, aby bylo jako strom, který se ohýbá ve větru. Be nice and loose. Už jste uvolnění? So close your eyes. Zavřete oči. Deep breath. Hluboký nádech. And again we hold the intention, we say within. A opět ten úmysl si řekneme uvnitř. Essence I am. Jsem esence. Use my body as a pendulum. Použij mé tělo jako kyvadlo. Move me forward for yes answer. Pohybuj se mnou dopředu, pokud je odpověď ano. And backwards for no answer. A dozadu, pokud je odpověď ne. And we make the statement. A teď učiníme prohlášení. Chanting this over and over till the body moves forward or back. A opakujeme si ho, dokud se nám tělo neposune dopředu nebo dozadu. I am in a female body. Jsem v ženském těle. I am in a female body. Jsem v ženském těle. Make the statement over and over till the body moves. I am in a male body.
Opakujte si to, dokud se vám tělo nepohne. Jsem v mužském těle. I am in a male body. Jsem v mužském těle. How many of you found your body moving? Kolik z vás cítilo pohyby těla? Yeah, most people do. This is a simple technique. Většina lidí to cítí, tohle je jednoduchá technika. How many of you got a yes, a forward movement for both statements? Kdo z vás cítil pohyb dopředu pro obě prohlášení? Okay, this happens sometimes. To se také někdy stává. It just means you're living two lives simultaneously. Znamená to, že žijete současně dva životy. But that's a different discussion we're not having now. Ale to je jiný příběh, o tom se nebudeme bavit dnes. Now let's get some interesting information, yeah? Tak teď získáme nějakou zajímavou informaci. Again, we want the knees relaxed. Opět uvolněte kolena, Close your eyes. zavřete oči, Deep breath. hluboký nádech We make the statement. a zase prohlásíme. It is in my divine blueprint, this life, Je v mém božském plánu v tomto životě to live purely, physically on Praha. žít čistě, fyzicky, z prány. It is in my divine blueprint, this life, to live purely, physically on Praha. Je v mém božském plánu tohoto života žít fyzicky čistě, z prány. Okay, how many of you are getting a forward movement to that? Kolik z vás cítí pohyb dopředu? Hands right up. Okay. How many of you got a clear no? A kolik z vás má jasné ne? Okay, just because you got a clear no, Jenom proto, že máte jasné ne, it doesn't mean it's not for you to do this life. neznamená to, že to nemůžete učinit v tomto It just životě. means that you have another major service. Znamená to, že máte jiný hlavní úkol. I meet many healers and this is their life to transmission healing energy and they naturally lose their appetite. Potkala jsem mnoho léčitelů, jejichž úkolem je léčit a předávat léčivé energie a oni přirozeně ztrácí chuť k jídlu. So they're naturally living on prana now, even though it's not in their divine blueprint. A proto teď žijí čistě z prány, i když to není v jejich božském plánu. How many of you are healers here who do pranic healing, Reiki, these sorts of things? Kolik z vás je tady léčitelů, kteří dělají různé léčení, reiki, pránické léčení? Hands right up, our healers. Ruce nahoru, léčitelé. Okay. You know this energy as it's moving through you is healing. A všichni víte, že energie vámi proplouvá, když But léčíte, it's also nourishing. ale že vás také vyživuje. So I'm meeting many healers now who are getting two streams of nourishment and they're getting fatter and fatter. Potkala jsem mnoho léčitelů, kteří mají dva zdroje výživy a přibírají na váze. So they need to stop taking so much physical food. A proto musí přestat přijímat fyzickou potravu. But now let's find out what your prana percentage is. Ale teď zjistíme, jaké je vaše pránické procento. Again, relax knees, Zase uvolněte kolena, deep breath, hluboký nádech, and with our eyes closed, zavřené oči we make the statement. a učiníme prohlášení. Prana now provides Prána mi nyní poskytuje more than 50% více než 50% of my physical body nourishment. výživy mého fyzického těla. Prana now provides Prána mi nyní poskytuje more than 50% of my Více než- physical body nourishment. více než 50% fyzické výživy. If you get a forward movement to this, check for more than 60%. Pokud cítíte pohyb dopředu, zkontrolujte to pro více než 60%. Prana now provides more than 60% Prána mi nyní poskytuje více než 60% of my physical body nourishment. fyzické výživy. Again, if you get a forward movement, check for 70%. Opět, pokud cítíte pohyb dopředu, zeptejte se na 70%. And if you get a backward movement, then drop the percentage back. A pokud cítíte pohyb dozadu, snižte procento.
Maybe it's 45 or 55. Možná je to 45, 55. Just keep checking. Jenom kontrolujte. Prana now provides Prána mi nyní poskytuje more than více než a procenta. Okay, again, some of you have already got your percentage, and I know some of you need more time to get the exact percentage, which you can do later. Že někteří z vás už jste získali to přesné procento a někteří ještě potřebují čas, takže můžete udělat později. Take a seat again. Posaďte se. How many of you got yes to more than 50%? Kolik z vás získalo ano pro více než 50%? Hands right up. Ruce nahoru. Okay, we normally start at this with these gatherings. Většinou začínáme na těchto procentech. Because usually when people come to these gatherings, they've been people who've been meditating. Protože lidé, kteří chodí na naše setkání, jsou většinou ti, co aktivně meditují. And as we share in the book The Food of God, this is the result of a spiritual lifestyle. A tak, jak jsme psali v knize Strava Bohů, tohle je výsledek duchovního života. Living purely on prana is not a diet, it's the result of a spiritual lifestyle. Žití z prány není způsob jídla nebo není výživový program, ale je to výsledek duchovního života. Now those of you who got a percentage of 50% and above, A ti z vás, kteří se dostali k procentům 50 a více, if it feels right for you emotionally, pokud to pro vás je správné emocionálně, of course it may not, a taky to nemusí být, but you can begin to give Mother Earth now a gift today. můžete začít dávat Matce Zemi dárek. You can safely reduce your food consumption. Můžete bezpečně snížit příjem potravy. Maybe you've been eating 2 meals a day, well maybe you can go to 1. Přijímáte nebo jíte jedno jídlo denně, klidně můžete jíst jíte dvě, můžete jíst jedno. We talk about the slow methodology of transition for this in the book The Food of Gods. A právě o pomalém přechodu tady k tomuto se hovoří v knize Strava Bohů. But you know, I've met people who've had 100% percentage. A potkala jsem se s lidmi, kteří mají 100% pránické procento. They're doing some beautiful service, so the energy is moving through them and flowing out from them. A oni konají úžasnou službu a energie skrz ně prochází a rovnou vylétávají ven. But they still like to eat for pleasure. Ale stejně jedí jenom pro potěšení. They're emotionally not ready yet to stop taking physical food. Nejsou emocionálně připraveni na to, aby přestali přijímat fyzickou potravu. We have to be in harmony with this on all levels. Musíme být v souladu se všemi našimi úrovněmi. All we ask is that when people make the transition, Vše, co žádáme, je, aby když lidé podstupují ten přechod, they stay with this long enough to prove to themselves without a doubt that this is a reality for them. Žádáme je, aby zůstali vlastně na práně jenom po tak dlouhou dobu, aby si sami ověřili, že pro ně je to možné. And once you've proven that in your own way, in your own time, then you have this freedom. A pokud jste to dokázali sami pro sebe ve svém vlastním čase, máte svobodu. But I know people who have one small meal once a week with family just for fun. A znám lidi, kteří jednou týdně jí malou porci s rodinou jenom pro potěšení. I know other people who have one small meal of maybe a soup or a light plate of fruit once a month, just with family, just for fun.
Znám lidi, kteří si dávají misku ovoce jednou měsíčně s rodinou a jenom pro potěšení. But what about water as well? A co voda? No, I've only ever met one true breatharian on this planet. Setkala jsem se jenom s jedním skutečným bredariánem. As you know, the word breatharian means a breather of God, so technically everybody is that. Ale tak, jak víte, tak bredarián je ten, kdo dýchá Boha, takže v podstatě všichni jsme bredariáni. This divine force is breathing all of us. Protože božská síla dýchá skrz nás všechny. But this woman I met in Russia, she never eats and she never drinks. You might have heard her name, Zanita Baranova. A potkala jsem se s Ruskou, která ani nejí, ani nepije, možná ji znáte. And when she transitioned to living purely on prana, she's quite short and she was quite like this. A když začala s přechodem, byla hodně, ona je taková drobná, ale byla taková hodně korpulentní. And she went from 92 kilograms to 72 kilos. She lost 20 kilograms. A zhubla 20 kilo v tom přechodu. But over the following years, without any food or any liquid, she ended up putting back those 20 kilograms in weight. Ale aniž by přijímala jakoukoliv potravu nebo jakékoliv pití, nabrala ty kila zase zpátky. Because she was such a pure-hearted person with a heart full of devotion to Jesus and the Christed energy. Protože byla tak čistého srdce a byla tak odevzdaná Kristovi a kristovské energii. She became like a giant magnetic attractor magnet for love. So love was like... Byla takovým obrovským magnetem pro lásku a láska jí nafukovala. So with your cutting back your food intake slowly, takže pokud budete pomalu snižovat příjem potravy, you need to hold the idea in your head that all your vitamins, all your minerals, everything you need to stay healthy is coming from your essence, coming from divine love, coming from prana. Musíte pořád myslet na to, že všechny minerály, vitamíny, všechno, co vaše tělo potřebuje, přichází skrz vaši božskou esenci právě z prány. And really surrender your body to essence. Let it make you the weight it wants you to be. A opravdu odevzdejte své tělo svoji esenci a nechte jí, ať učiní, nebo ať vás ustálí na takové váze, na které máte být. But then what about drinking? Ale co teda s pitím? You know, breatharians are drinking. Bredariáni by neměli pít. And I too often go for long periods without taking any water. A já také procházím dlouhými obdobími, kdy nepiju ani vodu. And all I do is this. Jediné, co dělám, je tohle. I make the statement when I'm not drinking. Udělám prohlášení, když nepiju. Every day I simply say. Každý den prostě řeknu. My body is dehydrated. Moje tělo je dehydrované. If I get a yes, pokud získám odpověď ano, I drink. Napiju se. Very simple. Velmi jednoduché. If I get a no, pokud ne, I don't drink. Nepiju. Easy? Jednoduché. Okay. Do we really need to be taking so much of Gaia's water resources? Opravdu potřebujeme spotřebovávat tolik vodních zdrojů Gaie? Fitness magazines say we have to drink at least 8 glasses of water a day. Fitness magazíny vám řeknou, že musíte vypít alespoň 8 sklenic vody denně. But for a person who is aligned closely with their essence, our essence can give us hydration as well as nourishment. Ale ti, kteří jsou ve spojení se svojí esencí, zjišťují, že nám naše esence poskytuje také hydrataci. So here we have two simple techniques. Takže máme 2 jednoduché techniky. Just feel intuitively what's right, make a statement as if something's true, see what the breath does, if it confirms it or not. Takže pokud máte nějaké jednoduché prohlášení, chcete vědět, jestli je to pravda, zkuste si ho říct a uvidíte, co na to jde. Now, if you're guided to do the 21-day process, pokud se cítíte vedení k tomu, abyste prošli 21denním procesem and you've checked your prana percentage, a zjistili jste, jaké je vaše pranické procento, and it's only 80%, je to jenom 80%, can you stop eating? jste schopni přestat jíst? Of course not. Samozřejmě, že ne. Your body will be in 20% fasting mode. Vaše tělo bude z 20% hladovět. You can eat less, but you can't stop eating altogether.
Můžete jíst méně, ale nemůžete přestat jíst úplně. People go into the 21-day process expecting this gift without even knowing how to check their prana percentage. Lidé se vrhají do 21denního procesu, očekávají ten dar, ale vůbec nezjistili, jaké je jejich procento. So if you meet people in Czechoslovakia and they're talking about doing this, teach them how to check their percentage. Takže pokud se setkáte s někým, kdo by to chtěl podstoupit, nejdřív zjistěte, jaké je jejich procento. Because I know people are coming now into Czechoslovakia and teaching the 21-day process. Protože vím, že přicházejí lidé, kteří budou učit 21denní proces. But firstly, make the statement for you. Ale nejdřív učiňte to prohlášení pro sebe. It is beneficial for me to do this. Je pro mě přínosem, když to podstoupím. Your essence may go, Vaše esence vám může říct ne. Remember different energy. Různé energie. And we'll talk more about the other methodologies that are around the world during the weekend as well. A další metody se zmíníme o víkendu. Okay, but let's have a 10-minute break. A dáme si krátkou pauzu. Actually, there's a lot of you, so let's make that 15 minutes. Ale vás tady hodně, takže 15 minut pauza. And I'm happy to sign any of your books if you'd like. A jestli chcete, můžu vám podepsat knihy. So let's come back soon.